Poprvé jsem dostal za Ukena. A to je hnusný. To je taky nějak nafidovaná už. Are you fucking kidding? Přijde teďka dvě hry po sobě, jsem dostal asi takových 1000 genků na držku. Nekoukala se sná. Aaaaaah!
kan tahu macam muka kamu. Zicivo van Doran zbojí proti Freezovi. Tsa! Pále si věří. No. Tak pojď sem, Heralde. Tohle mě tak sere. Ten jeho srnej. Je to Faker. Ještě, že jsem si koupil ty životy. Ha. Ja, okay. Už mám heal up. Půjdu na Thresha. Půjdu zpátky. Mám heal up. Flash 0, ale to nezabiješ asi. No. Ten tady, ten tady. Nemá flash, tak Katarina. 5 sekund do spelu. Zabijem. Ten Thresh nemá flash. A? Zase. Házem. Půjdu jen. 3 sekundy do W. Je, naš. I guess. Můžeme naš okay. W, řekl. Jenom jo. Musíme vyzovnit. Dobrý, talisman je OP. Aspoň do sol. Talisman za vasu. Jdu next, já nemám ruce dneska. Já jsem totálně mimo.